Spolek orientačních sportů Jindřichův Hradec vznikl již v roce 1964 jako oddíl orientačního běhu při tělovýchovné jednotě Slovan. Během své více než 60leté historie zažil oddíl období velkého rozmachu v 70. letech, ale i náročné období krize v letech 80. Novou energii klub získal po roce 2000 a od roku 2011 funguje jako samostatný spolek. Tak orientační běh je krásný sport provozovaný zejména ve venkovním prostředí v lese. Není to vlastně jenom sport ve smyslu trhání rekordů nebo vytváření výkonů. Je to v podstatě životní styl. Velká část orientačních běžců, která s tím začne v mladém věku, tak s tím pokračuje dost často až do smrti. Sportu se věnují celé generace, na závody jezdí celé rodiny, tráví tak společně čas a užívají si to. Aktuálně patří spolek mezi nejsilnější kluby orientačních sportů v Jihočeském kraji a na Vysočině. Nabízí pravidelné tréninky všem generacím, od nejmladších dětí až po seniory. Děti do 10 let trénují pravidelně každé úterý, starší mládež a dospělí pak každou středu. V zimě klub trénuje v tělocvičně, ale většinu roku probíhají mapové tréninky v přírodě v okolí Jindřichova Hradce. U menších dětí se soustředíme na to, aby se nebáli jít do lesa sami, bez rodičů, už od raného věku. Neženeme se za medailama, vždy každý. Hlavně se těšíme z pohybu v přírodě, společně všichni kamarádi. Významnou událostí sezóny je pro spolek orientačních sportů Jindřichův Hradec tradiční závod Interkompas, který klub pořádá. Tato akce, na kterou se sjíždějí orientační běžci z celé republiky, je nejen sportovní výzvou, ale i příležitostí setkat se s přáteli a zažít jedinečnou atmosféru orientačního běhu. Klub každoročně pořádá několik závodů. Obvykle pořádáme alespoň 2 oblastní závody, což něco jako krajský přebor, dalo by se říct, na které jezdí v té naší oblasti Vysočina okolo 400 závodníků spolu s jihočeskými závodníky. A téměř každý rok pořádáme jeden větší závod republikové úrovně. Například v letošním roce je to Český pohár ve sprintu, který je zařazen též do světové série. A obrok pořádáme závod Interkompas, který má již více než 50letou tradici. Spolek orientačních sportů Jindřichův Hradec se pyšní širokou členskou základnou napříč generacemi. Často uvidíte v lese běžet celé rodiny, děti, rodiče i prarodiče. Tento sport spojuje lidi různého věku i kondice a vytváří silnou komunitu, kde má každý své místo. Orienták může běhat každý. Pojď s námi běhat i ty. Spolek orientačních sportů Jindřichův Hradec dnes navazuje na více než 60 let dlouhou tradici orientačních sportů v Jindřichově Hradci. Ať už hledáte sportovní výzvy, lásku k přírodě nebo nové přátele, Spolek orientačních sportů Jindřichův Hradec vás vítá s otevřenou náručí.